Takže šalom everybody, máme tady dneska další takovou DVDčkovou libovku, to sice troju v ultimátní verzi sběratelský, další taková škatule, která se zatím nedočkala upgradeu na blůčko, takže pokud chcete nějakou takovouhle parádu, musíte chtě nechtě šáhnout po DVDčkový verzi, takže jak vidíme, je to taková festovní škatule. Když se nejdřív takhle podíváme na J-card, tak vidíme, že nás klasicky čeká fotobook, knížka, pár nějakých fotek z natáčení, zjevně nějaký vzkazík od Ridleyho a nějaká rozkládačka. Všemu tomu materiálu vévodí tak nějak Brad Pitt, který je tváří tohohle filmu. Takže koukám na to, krabice je dělená taková neobvyklá, má otvírání takovýmhle způsobem. Je to jistý magnet, není to ani vysouvačka, ani nic takového. Takže pokud to otevřeme, víko máme čistý a tady se můžeme takhle podívat, že to máme tři takové pakly nějakých záležitostí. Ještě takhle projedeme ten šubřík, který je vyvedený v nádherný modrý barvě s debosnutým nápisem, s takovým parciálním obrázkem. Vzadu máme potom taky ještě debos koníčka, který, jak víme, má co dočinění s filmem. Z boku potom. Tak, koukám dovnitř. Takže jak už jsme koukali, máme tam tři takové paklíky. Takhle potom vypadá ten šubr prázdný, takže je to pěkně udělaný. A máme teda na sucháč tady, zavírání s kartičkama, potom knížečku a rozkládačku s diskama. Musím říct, že tenhle první obrázek s Pittem je nádherně udlaný, ten ostrý Pitt vůči tomu rozmazanému pozadí je dobrý, tady už teda žádný emboss není. Vidíme, že je to taková ta digipaková záležitost, takže se na to uděláme místo, ať to můžeme rozložit celý. Je to celý koncipovaný na výšku, takže se to drží toho materiálu, jako je krabice, takže tady máme Pitta, Helenu z Parise, jestli si to dobře pamatuju. A tady máme samotnou tu rozkládačku. Když bychom to takhle projeli, ono se mi to tam teda nevejde, tak vidíme, že i ten zadní art je dělaný na výšku, ne na šířku. Takže tahle část tu jsme viděli při otevření. Tohle je taky fajnová záležitost. Takže to máme teda filmy. Tak, pak tady máme takovou krásnou fajnou knížečku s koníkem, zase ty barvy, žlutá, modrá, stejně jako je použitý na šubru. Na život to vypadá opravdu nádherně, vidíme, že taková ta menší verze The Art Of, v který vychází spousta filmů. Takže tady máme zřejmě nějaký produkční nákresy, různý verze papíru. Snad to trošku bude vidět, taková ta průsvitná stránka, to dohromady dělá zase něco úplně jiného. Máme tam vždycky popis, o co se jedná tady, to je teda koncept. Další taková vložená strančička. Warneri na tohle trošku trpí, takže občas to do těch svých knížek vložej. Takový mezičlánek. Lodě, spousta lodí. Je dobře, že to tady tak nějak nezaplňovali nějakým zbytečným textem. Hodně jde o
obrázky, jenom čistě s takovým popisem, takže určitě jedno z těch lepších a zábavnějších. Knížka docela obsáhla. Takže už to vemu tak jako v rychlosti, abychom se tím úplně netrápili. Takže to máme tuhle věc a ještě tady máme teda ten paklík, který je hodně podobný v tom konceptu té hlavní škatuly, takže už víme, že tady máme suchý zip. Zase žlutá, modrá. Tak, tady máme osobní vzkaz od Wolfganga, který nás oslovuje, milý filmový fanoušku, což určitě potěší. Tady můžeme přelouskat další vzkaz. Příhod, který si můžete se slovníčkem dát nebo procvičit angličtinu, a máme tady fotky z natáčení na takovým krásným lesklým papíře, jako vždycky vzadu u Warneru nic, tentokrát chybí i logo. Takže výjimečně tam nejsou nějaký koncept arty, ale vyloženě fotky z natáčení. Což určitě potěší, takže až potkáte někde Breda Pitta, můžete si nechat fotku podepsat. Pokud potkáte Wolfganga Petersna dřív, můžete si nechat podepsat jeho. A tady jsou vybrané stránky ze skriptu, čili že ze scénáře, takže vidíme, že tady jsou dopisované poznámky, škrtání. Máme tady vždycky ještě i takový pro jistotu text napsaný, abychom viděli, o co se jedná. Takže tím se nebudeme úplně trápit. Můžete se podívat, jak to teda vznikalo. Jaký byly plány. Myslím si, že za ty peníze krásná záležitost. Fotky, kus scénáře, pár nějakých vzkazů, knížka a samozřejmě filmy. To vše.